Jak ne, že? Tam někde... Či, jo, tam na tom kopci, tam jsou takové větrné mlýny a pod tím kopcem se myslím, že dneska začínal. Hola, hej. Přicházím do Bilba, za nějaké 3 km budu v Bilbau. A to znamená, že už mám za sebou nějakých 148 km nebo 150 nebo tak nějak. Oficiální trasy, neoficiální mám asi tak už 200. A jo, dobré, po 6 dnech přestává mi bolet koleno. Musím zaťukat aj ten kotník, aj ramena. Ale neskutečně těžce se vstává, bo svaly bolí jak cip. A tak no. Bilba je velké, takže snad tam najdu nějaké ubytko. A asi zajdem pak do oceánu. A to je všechno hlášení. Bilbao. O, tam je stadion. Teda, jestli to je on, nevím. Asi jo. Pěkné, že? Ale nevím, kde je Ocean. Budu muset najít. Ale než to projdeš, toto město, ty kokos, bo to je ještě tam. Zatím to. Zajímavé. Zase u oceánu, konečně, ty pičo, tam to můžu ani ukázat. Dobré, rejnou. Máme tu nový den. Dneska je neděle, takže to znamená, že jsem přesně týden na cestě. A rekapitulace je taková, že dneska jsme spali ve velmi příjemném alberge. Pán byl velice milý, pohostil nás pěkně. Bylo to za donation, takže můžete dát, kolik chcete. A dneska mě čeká asi 35 km. Takže to jsem zvědav. A dneska jsem si trošičku ještě pospal. Je už půl, skoro 7:45. Ale dobře se spalo, takže proč ne, že? A to je všechno. Nevím, co to je, ale... Pusté, ne? A tam musím někde jít do řití. Mega zive, že? A tak příjemně fouká z toho oceánu. Nádhera. A orel. Nebo co to je? Další. Nevím, jestli to půjde vidět, ale kokos, to je nějaká invaze. Co to je? A další. A tam jsou teď vepřed, vešte. Wow. Nějaké závody? Asi jo. A už docházím do města. Dobré ránko, paní mamko. Dneska máme dobrý den, protože prvních 6 km začínáme tady. Na pláži. Takže dobré. A dneska jenom 28. Takže tak. Vyspal jsem se do růžova. A bolí mě nohy a ramena. Takže tak. Hehehe.